Přeji hezký den, bojovníci, přátelé a taktéž milí diváci. Úvodem vám přeji hlavně pevné zdraví, jak po fyzické stránce, tak i po duševní, neboť doba je náročná. Zachovejme klid, buďme ready a nestracejme sebekontrolu. Jen tak můžeme společnými silami zvítězit s minimálními ztrátami. Jakékoliv zoufání, kňourání, plakání a neustále si stěžování, to jsou vlastnosti sráčů a ubožáků, nehodné bojovníků a jsou cestou do pekel. Tedy bojujme společně, buďme na sebe tvrdí, naučme se snášet těžkosti a nepohodlí, tak jako v boji, kde se také umírá, neházejme si klacky pod nohy a tahejme za jeden pro vás, neboť jen tvrdě bojovat znamená vítězit. Připravení jste dobře. Na rozdíl od takzvané první vlny je všude v nabídce dostatek roušek, respirátorů, i ochranných masek a i dezinfekčních prostředků. Máte to pouze vše ve svých rukách. Vyražte při každé příležitosti do přírody, sportujte, neboť ve zdravém těle, jak se říká, je zdravý duch. A jak jste mi někteří psali, abych se vyjádřil k současnému dění, tak než tedy činím. A k tomu se nejen vyjádřím, ale také vám chci poskytnout i takový můj koncept o tom, jak čelit nákaze. Nechápu někdy řadu novinářů a masmedií, co mluví stále o tom, co se nedaří a stále o nějakých chybách, když víme, že neexistuje lék, vede to pak k depresi a paralyzuje i část obyvatelstva, ale povznesme se nad osobní či jiné nějaké stranické zájmy a šiřme společně pouze kladné věci, všechny osvědčené praktiky, jak čelit nebezpečí. Pár bojovníků se mne také ptalo, jak se mi daří, a jeden se dokonce ptal, či jsem se někde neskryl před nákazou, neboť ví, že jsem v minulosti čelil i útokům temných sil ve formě biologické nákazy, jak jsem již uvedl například ve videu koronavirus a jak čelit biologickým zbraním. Díky bojovníci za optání. Zatím se mi daří, řekl bych průměrně, dobře by bylo, když bych vyhrál nějaký ten jackpot náhodou a investoval pak do nějaké té jachty s helikoptérou a pak vzal vás všechny věrné příznivce Survivorů na cestu kolem světa za novým nádherným dobrodružstvím. Také se ani nikde neskrývám, žádný další útok jsem zatím nezažil, spíše jen takové malé provokace, jako když mi někdo povolil závitu filtr masky CM6, kterou mívám uloženou pro případ v Brašně, a taktéž mi někdo v uzamčeném autě přepnul nastavení světel a si tím chtěli dát najevo, no, máme možnosti pro případ, když by si nějak třeba chtěl zlobit a pouštět nějaké holostivé informace a podobně. Co bude dál, uvidíme, cesty některých tajných služeb jsou nevyšpítatelné. Tedy fungují normálně od začátku krize, bez omezení, pracoval jsem i v oblasti ohniska epidemie na Karvinsku v rámci ochrany klientů, samozřejmě za použití spolehlivých ochranných prostředků. Nyní ale opět ke covidu. Máme v podstatě tři možnosti. Za prvé, nic nedělat a nechat tomu volný průběh a pak se nakazíme. Za druhé, ukryt se, nevycházet a čekat, až se pomine. To může ovšem trvat i roky a připravíme se tak o příjmy a zadlužíme se a pak nás čeká exekuce a survivor někde pod mostem. Nebo zde máme třetí možnost
a to žít dál běžným životem a přitom se maximálně chránit za cenu určitého omezení. Vybral jsem si tento třetí způsob, neboť mi připadá nejlepší, a pokud znáte jiné řešení, lepší, napište vše podstatné na toto téma, jsem již uvedl ve videích, ať již v tom koronavirus a jak čelit biologickým zbraním, nebo pak v dalším videu přežití v zamořeném městě koronavirem, a zejména pak ve 14. dílu Survivor, výbava na přežití jaderné, chemické a biologické apokalypsy. Tam, když se kouknete, tak na 12. minutě a 37. sekundě jsem tenkrát už na počátku epidemie navrhnul doporučený postup, který by měl následovat po ukončení první vlny. Bohužel toto mé video nebylo až tak sdíleno, aby proniklo do širokého podvědomí zejména ta pasáž o další potřebě se chránit neustále. A opět jsme v těchto sračkách a bude ještě hůře. Trochu mi to připadá, jako by házel perly sviním, když lidem něco doporučím a pak vidím řadu lidí, jak vše berou na lehkou váhu a podceňují situaci, nebo dokonce jak dělali velkou party na Karlovém mostě, neskutečné. No a v Praze to vlastně začalo. Takže kdo neviděl tyto mé videa, koukněte se, doporučoval jsem tam dokonce, jak bezpečně souložit při nákaze. Na druhou stranu jsem si vědom, že se najde i řada lidí, ať již z určité neschopnosti ověřovat si různé informace, nebo nedostatečného vzdělání, či nedostatečného úsudku, nebo také i pro svou vlastní pohodlnost, ale i neochotu sdílet nějaké ty špatné zprávy, co podléhají ovlivnění ze strany různých manipulátorů v často nepřehledné široké škále v různých informačních tocích v médiích. Manipuláři, kteří vedou informační válku, zde byli, jsou a budou vždy. S tím bohužel asi nic neuděláme. Víš, poslední případ pana Primuly. Tento jedinečný odborník, navíc i s vysokým i zahraničním renomem, také s výbornými komunikačními schopnostmi i značnými zkušenostmi a stojící s vlastním názorem na pevné zemi, byl delší dobu trnem v oku v řadě lidí, kteří mu nesahají ani po kolena. A také zejména i pro různé síly v pozadí, které se snaží ovlivňovat geopolitický vývoj, představuje nebezpečí. Není totiž politik, ale vzdělaný odborník, je také finančně nezávislý, nebo v privátní sféře si dokáže vydělat dost. Navíc, který si nenechá kecat do svého rozhodování, a to je velký problém pro některé v pozadí, kteří již mají jako šachové figurky připravené poslušné politické loutky pro další volby, aby pak tito budoucí lídři jim hájili jejich ekonomické zájmy, ovšem na úkor našich občanů. Myslím si, že z těchto důvodů byl pan Primula na odstřel, neboť jeho popularita díky první vlně ho zařadila i mezi potenciální možné kandidáty na budoucí volby prezidenta, a co kdyby ještě úspěšně zvládnul i tuto vlnu. Bohužel není politik, a tedy nezná i špinavé intriky, co se v politice dělají, a v zápalu pracovního vypětí pro občany nedokázal včas analyzovat nastraženou past a připravené číhající fotograf. To, že náhodou jel nějaký fotograf kolem, tomu může věřit jenom blbec. Nešlo o náhodu, ale byl cíleně kompromitován, aby v budoucnosti neohrozil jiné. Například již třeba v té možné kandidatuře na toho prezidenta.
O tom svědčí také i uspořádání bleskové šlavé kampaně napříč v různých masmediích zaměřené na nízké pudy ve společnosti. Řada lidí se mnou nemusí sice souhlasit, ale osobně si myslím, že jestli někdo pár sekund, když šel k autu, neměl roušku, nebo seděl někde, kde mělo být zavřeno, není až takový problém. Každý jsme jako lidé občas chybující a sami si přiznejme, jak občas také něco porušíme s vědomím, že se snad nic nestane. Nikdo není bez chyb. Důležité ovšem je, jestli převažují ty kladné věci. Já osobně vidím v jeho osobě velký, tolik potřebný bojový potenciál proti nákaze. A možná i to mohlo někomu vadit. Daleko větší problém vidím v tom, že došlo k výměně klíčového ministra, jedinečného odborníka v tak kritické době, kdy hrozí pěkný průser, který měl svou vizi, jak se epidemii postavit a zvládnout s co nejmenšími ztrátami na životech. Připadá mi to jako, když v morské bouři mezi útesy zbavíme na lodi funkce zkušeného kapitána za to, že zakazoval kouřit v podpalubí a sám si zapalil fajfku, a pak hledáme lodníka, co by ho mohl nahradit. Novému ministrovi přeji vše dobré, ať to zvládne, a když něco neví, například jak funguje reprodukční číslo, ať se raději zeptá pana Primuly, než vypustí něco před veřejností. Ale to je věc názoru, sám vidím, že nyní máme miliony epidemiologů a ti všichni vědí, co máme dělat nejlépe, a přitom v první vlně většina z nich zalezla se sevřeným svěračem někde pod stůl a nyní kritizují, aby se zviditelnili. Položme si otázku, komu by prospěla destabilizace na naší politické scéně v tak kritické době? Kdo stojí za zpravodajskou hrou na kompromitování pana Primuly? Předseda vlády jako koordinátor tajných služeb by to mohl nechat zjistit. K tomu tajné služby vlastně má. Samozřejmě, pokud by šlo o tajné informace, tak to zveřejnit nemůže. Uvidíme, co vše ukáže čas. My, drazí přátelé a bojovníci, si musíme ale zachovat chladnou hlavu, zdravý úsudek a snažit se být nad věcí. Chtěl bych zde zdůraznit, že co se týče ochrany před nákazou, je každý z nás zodpovědný především sám za sebe a za své děti, ze zákona zodpovídají jejich rodiče, ne nějaký stát či nějaké nařízení a podobně. Stát sice může dát určité doporučení a nařízení, ale nikdy nám nezakazuje nosit respirátory či masky nebo roušky. Kdykoliv to uznáte v rámci své ochrany za potřebné. Vir je totiž neviditelný a pěkný prvek a ani ten stát nebo hygiena nemůže vědět, kde všude už vlastně je. A jeho schopnost se šířit má bohužel parametry biologické zbraně. Proto ochrana musí být především na nás, neboť každý neseme svou kůži na trh se všemi důsledky, a pokud to podceníme, tak to odneseme také my a naši příbuzní, ne ta hygiena nebo ten stát. Trochu mne pobavily některé reakce, na které jsem narazil u dalších lidí, například proč nosíš roušku, když už to není nařízené? Nebo proč se chránit, když už bylo zrušené povinné nošení roušek, nebo další, že roušku nenosí, protože se mu v ní špatně dýchá, nebo prý, že nakazit se nemůže, neboť na nákupy nechodí, ale posílá tam svou přítelkyni a podobně. To mi opět potvrdilo,
že mezi lidmi se nacházejí vždy nějaké ty ovce a jak se říká, pak to stádo se musí samo poučit, co dokáže vlk. A to ještě v této době, když jako každý podzim se šíří nákazy daleko více. Bohužel pro tyto lidi neplatí nic jiného, než nechat situaci vyzrát, až zemře pár lidí kolem, aby jim to došlo. Také musíme mít stále na paměti, že nákaza se projevuje setrvačním efektem, tedy příznaky se projeví až vždy po nějaké době, i po několika týdnech, a to způsobuje neschopnost vždy reagovat včas. Také nejsme v diktátorském režimu, aby vůdce nařídil, když se ještě nic neděje, celoplošné omezení a opatření a neplníče zavřel do nějakých koncentračních táborů a podobně. Víme, že spolehlivá vakcína zatím není a ta údajně účinná ruská budí pochybnosti jednak z rychlosti vývoje a také, že zatím není vidět nějaký praktický výsledek, neboť v Rusku nakažených a zemřelých přibývá i nadále. I když je brzo hodnotit, to ale čas potvrdí více. Zatím nejspolehlivější ochranu v rámci zabránění šíření nákazy vyvinul asi Kim v Severní Koreji, ovšem ne jako vakcínu, ale ve formě pilulek, ať již 9 Luger či 7,62 mm ráže či jiné ráže, co má ve výzbroji, víš případ, jak v pohraničí s Jižní Koreou zastřelili omylem jeho Korejce a pak jeho tělo pro jistotu ještě nechali spálit pro případ, že by byl náhodou nositelem nákazy, aby se zamezilo jejímu šíření. To doufám nechceme, lépe se obejít bez diktátora a raději, ať ochrana je vždy na každém z nás a rozumném úsudku. Také se zde nebudu zmiňovat o původu nákazy, byly by to opět zas nějaké spekulace, které neposlouží ničemu dobrému, ale zaměřím se na to, co se mi osvědčilo v rámci prevence a ochrany nejlépe. Šel jsem na to selským rozumem, neboť jsem si vědomý, že i když zatím není ve světě žádný prostředek pro účinnou ochranu, tak ale nemůžu sedět jen tak se založenýma rukama, neboť to by byla jen cesta do věčných lovišť, tedy věci. Preventivní ochranu jsem rozdělil do několika kroků, tedy nejde o nějaké jedno solo opatření, ale o komplex několika opatření, aby byla zaručena vysoká efektivita, podobně jako vysadkář má záložní padák, otápěč záložní automatiku a bojovník záložní zbraně. Prostě když něco selže, nebo nic není na 100% dokonalé, tak abychom měli v záloze další prostředek. Na tom je založena má taktika boje. Pokud pracuji v rizikové oblasti, používám ochrannou masku s funkčním protivirovým filtrem, například na pracovišti, kde se střídám s kolegy. Dále ochranné rukavice a samozřejmě dezinfekční gel. V lokalitách s nižší pravděpodobností nákazy se mi osvědčilo používat respirátory třídy FFP3 a tam, kde je pravděpodobně minimální možnost nákazy, pak používám jen klasickou roušku. Ještě k té roušce, jak jsem již uvedl v jiných filmech, před nákazou vás sice spolehlivě neochrání, ale je potvrzeno na pokusech, že výrazně snižuje absorpci virové nálože do dýchacích cest. No a menší dávka pak může vést k mírnějšímu průběhu nemoci. Dále doporučuji dodržovat, pokud to jde, takzvaný ten distanc od dalších osob. Opět nic nového. Prostě
tak jak to dělají i bojovníci, co očekávají možný fyzický útok, aby mohli včas reagovat. V našem případě u covidu to jsou minimálně oni 2 metry a stůjte lépe zády k větru a ne naopak. A taktéž nezapomínejme si pravidelně mít ruce. Další ochranou, co používám, je kolonoidní stříbro. A to tak, že když se chystáme z lidí, tak si ho kapátkem nakapu do obou nosních dírek. Jednak nám dezinfikuje nosní dutinu od všech bakterií a viru a nějakou dobu nám na sliznici ponechá ochranou vrstvu a to aplikují i pro jistotu, i po návratu do bezpečného prostoru, například domu. Dělám to tak už od začátku pandemie a spotřeba je minimální, takováto půllitrová balení vám vydrží hodně dlouho. Dále na interní dezinfekci a prevenci používám VIROSTOP. Je vyroben podle švýcarského receptu. Jedná se o unikátní složení kombinace bylin. Ostatní si můžete vygooglit. Toto unikátní složení nám dokáže inhibovat enzymy neuraminidázy. To je obal, který je na povrchu těch virů. A díky tomu tento přípravek vlastně naruší ten koronavirus a ten ztrácí schopnost dále se dostat do buňky. Prostě neutralizujeme tyto enzymy na povrchu viru a tím pádem mu znemožníme pronikat do lidských buněk. Tedy laicky prostě řečeno, naruší se obal koronaviru a bez něhož ten virus vlastně nemůže proniknout do nás. V laboratoři tato schopnost eliminovat virus vydržela několik desítek hodin na pokusné tkání, ale pozor, to pro nás neplatí. A to je trochu problém, protože člověk na rozdíl od laboratoře musí jíst a pít a při konzumaci jídla nebo nápojů se uměle vytvoří ochranný povlak, okamžitě spláchne a nejsme pak vůbec chráněni a jsme opět vystaveni nákaze. Podle návodu sice se doporučuje aplikovat do ústní dutiny minimálně 3x denně, ale doporučuji vždy navíc, pokud jsme se někde mezi lidmi najedli nebo napili. Syknu si to vždy, když někde odchází mezi lidi a také po příchodu a taktéž před spaním. Právě před spaním je to na doporučení doktora, specialisty, co prováděl výzkumy a je to z toho důvodu, že nejdříve se nejvíce viru usadí tady v nosní dutině a pak to postupuje a šíří se dále dýchacími cestami přes hrdlo do průdušek a do plic. Tedy pokud jsme chytli nějakou tu dávku a je to na cestě, tak je pak eliminovaná v hrdle a počas spánku se přes hrdlo nebude tolik šířit dále. Dále také pravidelně žvýkám již jednou vzpomenutou kalisí vodou. Vždy si vezmu ráno a večer kousek výhonku nebo listu, co mám uložené v lednici pro zvýšení protivírového účinku. Tuším, je to video pod názvem Zázračná rostlina na přežití. Tam naleznete o této bylině více informací. Tyto zmíněné postupy jsou takzvaným druhým ochranným okruhem. Jakousi zálohou, co kdyby. Nyní k třetímu stupni ochrany, a to je zvýšení imunity a schopnosti čelit plicním a dalším respiračním, ale i cévním problémům. Doporučuji pravidelně brát každodenně vitamin D s vitaminem C a zinkem. Dále pak vzpomenu již dříve změny unikátní bylinný čaj. Jehož recept mi poskytnul sám blinkář a léčitel pan Vojnar
Když trochu zagooglíte, vložíte léčitel Radomír Vojnár, to V je dvojité, který patří mezi skvělé odborníky nejen u nás, ale i v zahraničí. A mohli jste ho vidět například i v různých televizních relacích na téma léčitelství či byliny a podobně. Tímto děkuji ještě jednou pánu Vojnárovi, který mi poskytnul na dotaz unikátní recept nejen na zvýšení imunity proti virům, ale i také tento prostředek vám poslouží pro použití jako přírodní antibiotikum na léčení různých respiračních problémů, jako je zánět a zápal průdušek a také i zápal plic a podobně. A to jsou zpravidla sekundární projevy již rozběhnuté nákazy a právě i ničivá fibroza plic je častou příčinou smrti. Navíc respirační problémy léčí a uzdravuje bez vedlejších negativních účinků na rozdíl oproti některých antibiotik. Tento vynikající recept opětově najdete na konci tohoto videa a také na přání některých i v samostatném videu, aby si zájemci nemuseli přehrávat toto mé celé video opakovaně. Ještě bych chtěl dodat, že pravidelně beru tabletu stacilu, který snižuje viskozitu krve, neboť dalším následkem koronaviru je i vytváření krevních sraženin u některých osob, co se zjistilo při pitvách zemřelých po infarktu, který koronavirus u nich vytvořil sraženiny a ty pak způsobili infarkt. Jako prevenci proti vytváření sraženin a dále i pro občasné důkladně pročištění cév doporučuji specialitu a je to kanadská serapeptáza. Používám ji už roky. Po jejím aplikování získáte opět dokonale čisté cévy jako v mládí bez nánosu. Zanesené cévy jsou totiž častou příčinou vysokého tlaku a infarktu. Serapeptáza je vyráběna pro zajímavost enzymů, co produkuje bourec morušovi. Ale to by bylo na celé video. Myslím si, že pro zájemce postačí opět i trochu zagooglit. Tedy tento prostředek může pomoci pro zmíněné překonání následku koronáče, který vytváří sraženiny v krvi a možná i smrt. Serapeptáza je taky výborná prevence před normálním infarktem. Tuto informaci máte ode mě jako bonus, drazí přátelé a bojovníci, neboť nechci o vás zbytečně přijít. Dále, pravidelně každé ráno si dávám lžíci zeleného ječmene, rozmíchovaného ve sklenici vody. Má více než 20x železa než špenát, což je velmi důležité. Hemoglobin v krvi totiž potřebuje železo a tím vlastně ulehčíme poškozeným plícím při distribuci životně důležitou kyslíku do těla. Vstřebávání železa podpoříme vitaminem C, na to nesmíme zapomínat. A pokud znáte nějaké lepší postupy v rámci ochrany před těmito viry, nejsem totiž vševědoucí, budu rád, když se podělíte v komentářích i o své další cenné zkušenosti. Tímto bych dnes skončil. Dobře všichni víme, že neexistuje zatím žádný spolehlivý lék na koronu nebo vakcína, co zabere a taktéž dlouho nebude, aby bylo zajištěno, že nebude mít nějaké vedlejší nepříznivé účinky. Ale všechny postupy, které jsem zmínil, pokud je použijeme komplexně, pak maximalizují naše současné možnosti obrany před nákazou a také v případě, nedej bože, nechtěného propuknutí choroby, pak zlepší i šance na její klidnější průběh a minimalizují pak i následky. A může to zachránit i ten lidský život.
Proto si to nenechávejte pro sebe a jakékoliv užitečné informace, co uznáte za vhodné, sdílejte ji se svými přáteli, svými blízkými, které máte rádi a chcete, aby byli ready. Zabere vám to jen pár sekund, na rozdíl ode mne, neboť mne to, toto video stalo času daleko více, než jsem jej připravil, vyrobil a zveřejnil. A věřte, že mi je čas také vzácný, práce i pravidelné cvičení ho sežere dost a také raději trávím čas se svými blízkými a i s přáteli, zejména v přírodě. Tímto se s vámi loučím, děkuji za pozornost a držím vám palce, ať potlačíte všechny chmurné obavy z každodenních negativních informací. Zvykněme si na to, že mrtvoly byly, jsou a budou, tak jako ve válce, a strach má velké oči. A v některém z dalších videí, aby toto video nebylo moc dlouhé, bych chtěl se podělit i o další zkušenosti z této problematiky, i z cest do zahraničí, neboť od začátku pandemie se mi podařilo navštívit 5 států a některé z nich i vícekrát, ovšem za dodržování nezbytných bezpečnostních opatření. Zavřít se doma a čekat, co bude, není řešení. Lépe se pohybovat s maximální třeba i přehnanou ochranou, neboť život máme jen jeden. Prostě je nutné si zvyknout, že vír je jen tak nezmizí, i když si to všichni přejeme. A pro nové návštěvníky na tomto kanálu bych chtěl ještě dodat, že přihlášeným k odběru vám již neujde žádná další užitečná informace. Na závěr vám přeji pevné zdraví ještě jednou, ať vás všechny víry velkým obloukem obcházejí, a děkuji i za případné lajky, které pak zvyšují nabízení tohoto videa dalším lidem, kterým to může také třeba nějak pomoci, ať jsou také ready. Přežití zdar a ahoj, někdy příště. Slíbený recept, tak pojďme na to. Koupíte si v lékárně nebo v blinkářských potřebách echinacea kořen 50 gramů, dále lapacho 50 gramů, bohužel neměli 50 gramové balení, tak jsem koupil 40 gramové, dále kořen kosatec 150 gramů, zde mám balení po 50 gramech, dále lichořešnice semeno 50 gramů a 50 a 50, to znamená dohromady 150 gramů, dále zde mám tymián nač 2x 50 gramů, tedy 100 gramů, a na závěr plíční list 50 gramů. A máme vlastně všechno připravené. Vezmete si nějakou takovouhle krabici papírovou a postupně začneme echinaceou postupně obsah jednotlivých sáčků vysypete do bedny. Jak to všechno vysypete, tak to řádně promícháte. Vznikne vám čajová směs